Dobrý večer, zdravím všechny příznivce futsalu z utkání, které budeme dnes večer sledovat. Je to finále Super poháru vítězů prvních lig mezi FC Baník Chomutov a Žabinskými Vlky Brno. Je to završení soutěže sezóny druhých lig. Dva týmy, které si vybojovaly právo na postup a podle mých informací se oba dva chystají v příštím roce nastupovat v první futsal lize, takže se dnes budeme vidět v akci dva kluby, které usilují o to, nebo které se představí na té nejvyšší futsalové úrovni. Je to tradiční zápas, který se hraje už několik let. Vítěz západní části Baník Chomutov připadlo tentokrát na vítěze právě této druhé ligy právo uspořádat toto superfinále. Baník Chomutov prošel tou soutěží velice velice suverénně, 17 vítězství, pouhé 3 porážky, 51 bodů na prvním místě. Doma má bilanci 9 vítězství, 1 porážku, 66-22. Jedinou prohru jim připravil tady Malibu Mladá Boleslav. Venku prohráli dvakrát, Chomutovští prohráli s Bohemians 6-5 a s Teplicemi 7-1. Jejich soupeřem budou Žabinští Vlci Brno, ty prošli ještě nad stavbou, kromě té základní části. V té základní části prohráli jediný zápas s Hlasem Brno 3-1. Doma měli bilanci 6-1-0, venku 5-1-1, 11 vítězství v Jeremízi, jednu prohru. Skóre 82-42, tedy suverénní vítězové obou dvou těchto soutěží. Pojďme si projít sestavy, protože po nástupu ještě zazní česká státní hymna, tak aby jsme nerušili tady ten slavnostní začátek tohoto superfinále. Žabinští Vlci Brno nastoupí v této sestavě číslo 1 Jaroslav Čurný, číslo 5 Martin Chroust, kapitán týmu číslo 6 Michal Kratochvíl, číslo 7 Pavel Svoboda, číslo 8 Adam Bodeček, číslo 12 Jakub Koupný, číslo 14 Radim Trbušek, číslo 23 David Řezník, číslo 77 Dominik Havlín a číslo 99 Adam Teichmann. To jsou všichni hráči, ta marotka a absence na straně Žabinských Vlků Brno je poměrně početná, ještě se k tomu dostaneme. Samozřejmě, že sem přijeli ale bojovat o ten prestižní pohár. Trenérem je Michal Odehnal, vedoucím mužstva Michal Lecl, což je také předseda klubu, asistentem Zbyněk Řezáč. To je kompletní složení, včetně realizačního týmu Žabinských Vlků Brno. Oni už zkušenost z první ligy mají, hráli v té nejvyšší soutěži, ale v tento super pohár, finálové super poháru, hrají poprvé. Baník Chomutov nastupuje v tomto složení, 35 Jan Nejedlý, číslo 69 Jiří Michovský, číslo 22 Daniel Kasal, číslo 10 Daniel Doleček, číslo 98 Lukáš Krok, číslo 14 Ladislav Jamnych, číslo 17 Petr Nový, číslo 37 Tomáš Tykal, kapitán týmu, číslo 13 Radek Jelínek, číslo 77 Jakub Šlachta, číslo 30 Filip Tošovský a číslo 4 Tomáš Janošík. Ze sestavy vypadly v tom zápise, byly vyškrtnutí Lukáš Vlach a Patrik Šlégr, ale jinak je tedy soupiska tohoto týmu Baníku Chomutov kompletní. Představím vám také trenéra Jana Briče, vedoucím týmu je Michal Nový. Chomutov je podle těch ohlasů, které jsme četli před tímto superfinále, považován za favorita, především díky těm absencím na straně Žabinských Vlků Brno. Z té sestavy kvůli různým zraněním vypadly Chrásina, Hansl a Starý, což je v součtu 75 kanadských bodů. Dále vypadl gólman Večeřa, obránce Mezník a útočník Teichmann. Trenéři Žabinských Vlků tady nemají nikoho z úspěšné sedmnáctky, která vybojovala historický bronz ve Final Four sedmnáctek. Ale z té loňské devatenáctky nastoupí Koutný, Řezník a Bodeček. Žabinští Vlci Brno, protože byl menší počet účastníků té jejich východní skupiny, tak ještě odehráli nadstavbu, kromě toho té základní části, ale jak už jsme říkali, prošli tou soutěží velice suverénně. Takže vám ještě důležitou informaci o rozhodčích. Rozhodčím je Filip Nešněr a druhým potom Lubomír Řeháček. Třetí rozhodčí není delegován a vidíme, že oba dva týmy už nastupují na hrací plochu pohlednou palubovku tady a zazní česká státní hymna. Thank you.
abychom hned upřesnili, Baník Sokolov v zelených dresech, Šabenští Vlci Brno v těch šedivých, z našeho pohledu po pravé straně. Jinak je zde přítomen také předseda Svazu futsalu České republiky, pan Radek Lobo. Dámy a pánové, prosím, postaňte. A tady je avizovaná česká státní hymna. Baník Chomutov se probojoval do první ligy díky širokému kádru, zapojil do svého týmu celou řadu mladých hráčů, vypisoval jsem si všechny střelce, asistenty během té základní části a opravdu je to široký kádr, dlouhá řada jmen, zapojil tady především svou úspěšnou juniorku, která v loňském roce na Final Four 19. došla až do finále. Víme, jak se bude dařit podle Jana Briče, to bude nejtěžší zápas sezóny a generálka před nadcházející sezónou chtějí předvést hráči v zelených dresech to nejlepší, co umí, hru, kterou předváděli během celé sezóny, která je dovedla k vítězství v jejich soutěži. Vidíme, že už se nám formují ty první čtyřky, ještě se pořídí týmová fotografie, ale teď na straně Baníku Chomutov ta stěžejní postava Lukáš Krok, 24 gólů. Na druhém místě druhý nejlepší střelec za Matějem Vaňkem z Mladé Boleslavy, ale v asistencích už byl nejlepší. Přidal 24 gólům, 21 asistencí celkově v kanadském budování, tedy nejproduktivnější hráč druhé ligy. Lukáš Krok přišel z Prešteina, odkud ho koupili hráči, od jeho tedy klub Baník Chomutov vykoupil. Lukáš Krok hrál v tom minulém superfinále, dal tam 3 góly za Prenštejn, tomu se ještě dostaneme, ale pojďme už se podívat na to, jak se nám sformovaly ty první čtyřky. Dominik Havlín je nejlepším střelcem, 30 branek v základní části. Svěřenců trenéra Michala Odehnala, kteří jsou teď na pravé straně. Pojďme se podívat na ty základní sestavy. France začíná Jaroslav Šurný, je tam Adam Bodeček s osmičkou, se 77. Samozřejmě Dominik Havlín, ta stěžejní postava tohoto týmu, kapitán Martin Chroust a poslední do té základní pětice je Michal Kratochvíl, tak to je pětice, kterou posílá na začátek utkání trenér Žabinský Vlků, na druhé straně Ladislav Jamnych, do branky míří s 35. Jan Nejedlý. Je tam samozřejmě Lukáš Krok, ten nemůže chybět. S desítkou Daniel Doleček, jsem zvědavý na jeho výkon, viděl jsem ho hrát tohoto hráče v té předloňské Final Four Under 19 do 19 let a hodně mě zaujal, asi všechny, kdo ten zápas sledovali. A pojďme se podívat na první akci a začínají Chomutovští hodně z ostra hned po levém křídle, se dostali do zakončení. Byl tam Daniel Kasal s 22, který prověřil pozornost hostujícího golmana. Teď je nepřesná rozehrávka a Chomutov do toho jde znovu. Kasal pálí na dvakrát. Pšurný zpracoval zase ten dlouhý výhoz na Havlína. Havlín se rozhlédl na svého spoluhráče, ale poslal příliš daleko ten svůj pas. A Lukáš Krok už má balón. Bude to zřejmě dirigent domácího Baníku Chomutov.
ligový sekretář Osečer, pan Leček, přesná rozhledávka, teď je zblokovaný pokus Vladislava Jamnicha. Tak začalo se v poměrně rychlém tempu, teď krok, dívá se, zda může propálit zeď a podařilo se mu to. Propasíroval míč přes Chrousta s Bodečkem. Teď hodně rozvážným krokem jde pro balón, aby rozehrál. Myslím, že to bude buď autové rozehrání nebo roh. Lukáš Kroxy, pane Baron, má velké zkušenosti z Gardelandu Litoměřice z první futsal ligy. Pro něj tedy to nebude nová zkušenost, ta příští sezóna. Teď se omlouvá za to, že se mu nevydařil záměr vytvořit nějaké nebezpečí před brněnskou brankou. Útok stahuje svůj pressing na polovinu, čeká na to, až k němu dojedou hráči Žabinský Vlků a Vlín. Kratochvíl tam zakombinoval, ale přišli o balón brněnští. Teď krok nasadil Havlínovi jesličky. Stále ty první čtyřky, zatím trenéři neprostřídali, nechávají hrát tedy svoji zahajovací sestavu. Teď tvrdý souboj před brněnskou brankou a tam už má balón Pšurný. Dlouhý nához na Havlína, krok si pohlídal s velkým přehledem. Míš, který směroval a teďka pálí první rána, kterou vysílá Luleček, dívá se ke stropu haly. Tohle měla, podívejte se, jak si navedl míč na pravačku a tohle střela měla parametry na to, aby mohla otevřít skóre. Luleček se zastřeluje. Je ukrajinského původu, už má vyřízené české občanství, takže by mohl reprezentovat Českou republiku. Samozřejmě, že to nováčci nemají příliš snadné, pokud postoupí do první futsal ligy z této sezóny. V této sezóně se stoupil Nejsbach, Vysoké Mýto, Rapid Ústí nad Labem. Další nováček Spartak Pernštejn má zajištěný playoff a Olomouc, SKUP Olomouc bude bojovat o to ještě v posledním kole v úterý v Liberci, aby postoupila přímo do playoff, takže tyhle nováčkové si tam to místo pro příští sezónu už definitivně zajistili. Bude to samozřejmě boj o záchranu pro oba dva týmy. Ale pokud se podíváme na minulé vítěze Super poháru, tak těm se podařilo v těch posledních čtyřech letech, myslím, udržet ligu. Ať už to bylo Dynamo České Budějovice nebo SKUP Olomouc, takže vítěz by mohl mít takový náznak dobré tradice. Teď se nám trochu zpomalila ta rozehrávka, Dluleček si narazil balón, krok si křikl, aby ho dostal. Teď předvádí další přešlapovačku, nakonec ho tam trošku brněnští naremplovali, konkrétně Radim Trbušek, který tam naskočil, vidím, že brněnští už prostřídali tu druhou čtyřku. Trbušek. A nakonec se srazil s Dolečkem. Z toho první faul. První statistika, kterou se teď zapisuje Lubomír Řáček. Teď se tam objevila na té výsledkové tabuli podle mě nesprávná informace, že má první kumulovaný faul. Není Komutov, podle mě to jsou Žabinští Vlci Brno. A už je to opraveno. Ale já mám oči všude. Teď je také druhá čtyřka Komutovských a hned nebezpečí, které se objevilo. Radek Jelínek tam prostrkával míč. Další rohový kop. Pořadí druhý. Petr Nový je tím novým hráčem na palubovce. Tomáš Tykal tam teď s 37 si naběhl na levou stranu, počká tam na přihrávku od Nového. Tady dole pod naší kamerou ještě Tomáš Janošík v této sestavě, v té druhé čtveřici. Teď nebezpečí před brankou, je to první gól. Otevřené skóre, Radek Jelínek se zapisuje jako
První historický střelec v superpoháru klubu Baníku. Komu to? Pojďme se podívat, ta akce začala vlastně ze stoje. Kolmice na pivota, otočka. A Radek Jelínek otevřel skóre, ale hned na druhé straně nebezpečí. Havlín může vyrovnat, ale oslavný zákrok Jana Nejedlého. Budeme muset naše zpomalené záběry rychle nasazovat. Podívejme, jak rychle se... Byl blízko tomu Havlín, aby hned srovnal krok. Asistence byla připsána Tomáši Tykalovi za tu Kolmici, kterou vyslal na pivota. Poměrně jednoduchá akce, která vedla k prvnímu gólu, tam byl nedůrazně pokryt. Radek Jelínek nemusel tam příliš mnoho vymýšlet, jenom se s míčem otočil. Přesně zakončil tyči. Ani Komutov vede. V prvním poločase na své domácí palubovce 1-0 na Džabinským Vlky. Zatím nezměnil nějak svůj pressing, stále čeká na brněnské hráče Havlín. Byl jsem s Michalem Meclem před zápasem, říkal, že ho mrzí, že ty absence zasáhly složení týmu před tímto superfinále, že samozřejmě chce vždycky vyhrát, že chce v každém zápase uspět a myslel si, že by byl tým Žabinský Vlk v plném složení, že by měl větší šance. Přidal k tomu také tip na výsledek toho utkání, ten zveřejňovat nebudu, ten byl asi jenom soukromý, nebyl příliš optimistický. Ale zatím to nevypadá, že by to nemělo být, nebo takhle, že by to mělo být nějak jednostranné utkání. Ale hráči Žabinský Vlk Brno budou muset co nejrychleji srovnat skóre. Rok. To loňské finále vítězů druhý lig dopadlo lépe pro SKUP Olomouc, ale bylo to dramatické utkání, skončilo 7-7. Nakonec rozhodli pokutové kopy, 3-1 vyhrála SKUP Olomouc nad Spartakem Pernštejn. Už jsem říkal, že tam právě Lukáš Krok hrál v tomto střetnutí. Je to určitě dobrá tradice, že vlastně se potkávají vítězové obou dvou částí té druhé ligy. Teď se můžeme podívat ještě na nepřesnou rozehrávku brněnských hráčů, kteří se sami připravili o možnost zaútočit, ale teď se jim to naskytne znovu jenom z druhé strany. Trbušek rozehraje a ta trojice hráčů Baníku Chomutov čeká na své vlastní polovině, na té půlící čáře, na to, až se k jim dostane balón. Teď se otvírá krok, teď to bylo docela hezké udělané, to musím pochválit, Jakuba Koutného, který tam položil Kroka. Pojďte se podívat, jak hezky zkušeně zarazil balón, Krok tam sjel na saních, střela šla na bránu, ale Jan Nejedlý za svá záda nepustil. A teď přišli Komutovčí hodně brzo o balón a je tady přečíslení 3-2. Kombinace před brankou, další dobrý zákrok Jana Nejedlého, který tam přečetl tu hru, byl brzo včas, aby zabránil té přihrávce před branku. Pojďte se podívat teď, jak na ten klíčový okamžik, po tom prvním doteku přes hráče. V té kličce byl už balon zablokovaný brankářem. Mezi tím jsme viděli další střelecký pokus Lukáše Kroka, který jakoby se zastřeloval. Zatím ještě neslezl z palubovky, myslím si, jenom jedno to střídání. Teď hlídá Trbušku v pohyb kolem brankoviště. Trbušek tam aktivně přebíhá ze strany na stranu. Ale Chomutovští dobře kryjí jeden na jednoho tu obranu. Teď je tady chyba, kterou málo kdy vídáme. Dvojité hraní. Mluvil jsem o tom, že se dobře postavili
hráči Chomutová jeden na jednoho a je z toho nebezpečná situace. Je to standardka z hrany vápna z 6 metrů. Krok se tam domlouvá se svými spoluhráči, ještě upravuje postavení dolečka. Ještě Daniel Kasal, tak uvidíme, kdo nakonec bude zakončovat, jestli Doleček nebo Kasal. Teď ještě Filip Neštěna upraví postavení brněnských hráčů. V 7. minutě utkání se dopustili velké chyby. Nepřímý kop z 6 metrů, tak jak to bude? Doleček pálí a střela zablokována, už se mu podařilo dostat míč přes Pšudného. Narazil ale do toho bloku, tak Pšudný dobře postavil tu zeď. Teďka další situace, ale ta... Pojďme se podívat tu standardku, tam už bylo pískáno míč v autu, teď se podívejte, vlastně jeden z hráčů dobinských velkou Brno tam dobře zastavil, myslím, že to byl s 12. Jakub Koutný, který vyřešil tu situaci za brankáře. Teď další je dolečková rána, křižná pravačkou, zblokována na třetí rohový kop ve prospěch Chomutova. Dolaček je aktivní hráč, umí střílet z dálky. Vzpomínám si na jeho akce právě z toho Final Four, kde Chomutovští došli až do finále, kde podlehli Liberci. Teď krok vystřelil z voleje, tohle bývá často řešení těch rohových kopů, ale krok teď takým halvolejem poslal koníček o palubovku, míč ztratil dynamiku. Je tu zpět první čtyřka žabinských vlků. Kratochvíl se tam probíjí, nakonec kombinuje za Vlínem. Teď už ale dostoupili dva Chomutovští hráči a teď z toho málem byl další zpětný manévr s přihrávkou brankáři. Tentokrát to dopadlo tak, že z toho bude autové rozehrání. Teď pokud jsem si nevšiml, tak tam svítí dva fauly pro žabinské velké Brno. Nevím, jestli to tam zpět ta přihrávka se za faul počítá, nebo jestli tam byla nějaká jiná situace, kdy zapískali rozhodčí faul. Každopádně tedy nejmenší velcí Brno mají dva fauly. Sledovat postupnou rozehrávku žabinských vlků. Havlín bude muset zakombinovat s některým ze svých spoluhráčů. Tak a teď došlo na má slova, Lubomír Žáček opravil stav faulu, je to 0-1. Ta zpětná přihrávka se mi jako faul nepočítá. To je dvojité hraní a nepřímý kop. Se podařilo brněnským hráčům vybojovat balón aspoň na maličkou chviličku na útočné polovině, konkrétně Kratochvílovi. Havlín tam teď vysoko presují tu druhou Chomutovskou čtyřku, ale je z toho protiútok a otevírá se také obrana a je tu tyčka, kterou napálil Tomáš Janošík po bleskulitném kontru, našel si pravačkou. Obstřel přes rameno, pěkně všechno, chybělo pár centimetrů, aby se míč odrazil od tyče do branky. Baník Chomutov vede v superfinále vítězů druhý lig tady v Chomutově 1-0 nad žabinským Velkým Brno a byl blízko teď, aby navýšil své vedení. Tak žabinské Velky, ta zkušenost toho dnešního zápasu, že každá drobná chyba je okamžitě potrestána. A bude tomu určitě taky v první futsal lize v tom příštím ročníku. Teď je dlouhý nahoz, předou také Chomutovští, ale jenom hlavička, která nasměrovala se přímo k Martinu Chroustovi, který neměl nejmenší problém zpracovat balón. Chystá se steč brněnský Havlín. Teď se mu už po druhé nepodařilo dostat míč tím středem hřiště na pivota. Hned to bylo zablokováno. Radek Jelínek, autor toho prvního gólu, tam vystavil stopku v té kombinaci.
Teď už vidím, že se Chomutovští domáhají toho, aby ta přední dvojice ustoupila až na polovinu. To je evidentní taktika. Zatím se s tím neporadili Brněnští. Tak co teď? Trbušek opět narazil na vyběhnuvšího Jana Nejedlého. Bez toho rohový kop a nějaký signál hlásí teď hráči Žabinských Vlků. Trbušek dostává balón, ale těžce ještě se musel vrátit a byl potom v záklonu. Tohle potom už hrozí spíš protiútokem, pokud ten hráč netrefí, je dobře ten volej, ale to nebyl případ Trbuška, ten smířil sice nepřesně, ale alespoň o míč nepřišel. To platí i o této rozehrávce. Ale Žabinští Vlci Brno napadají až hodně vysoko na útočné polovině tu rozehrávku Chomutovských. Mnohem hlouběji než jejich soupeř. Janošík rozehraje teď ze své vlastní poloviny. Teď dobře Brněnští pokrývají jeden na jednoho hráče a vybojovali balón. Kratochvíl ho vede středem Trbušek. Opět je tam v tom křídle, ale míří jen do boční konstrukce. Pojďme se na to podívat. Tenhle prostor teď chybí jenom ta přesná přihrávka. Podívejme se, jak poctivě se vrátili všichni čtyři Chomutovští hráči. Úplně zavřeli ten prostor, tam není kudy tu finální přihrávku před branku dostat. Teď zakončení z pravé strany od Daniela Kasala. Začala nám druhá polovina prvního poločasu, zatím Baník Chomutov vede nad Žabinskými Vlky Brno 1-0. Jinou branku vstřelil Radek Jelínek. Havlín. Tady je s 12 Jakub Koutný. Nechte se zmást těmi jmenovkami, které mají na zádech hráči Žabinských Vlků. Platí to, co je v zápise. Havlín ale správný nápis má. Teď jeho střelu zablokovali Chomutovští, konkrétně Doleček, a má možnost jít. Pěkná skrytá nahrávka. Další pěkný futsalový kousek teď převedl Doleček. Podívejte se, jak naznačil střelu a parádně. Ovšem Šurný se stačil přesunout k té bližší tyči. Doleček jde rozehrát v pořadí čtvrtý rohový kop pro Baník Chomutov. Krok, další rána, která letí nad od Daniela Kasala. Tím Chomutov především, že Kondřek předčívá svého soupeře. No teď se tady diváci tleskají tomu, jak byl podán balón, protože kdyby se hrál, by to byla parádní střela. A teď další chyba v rozehrávce Žabinských Vlků, kterou napravuje Havlín. Nevím, kdo to byl, kdo podával ten balón, ale přehodil Pšudného perfektně o tyč. Kdyby se hrálo, tak by to byl nádherný gól. Samozřejmě to se ale nepočítá Doleček teď, ale Havlín přečetl jeho kličku doprava. Ta byla hodně šitelná. Havlín znamín získá balón, to je vyrovnání od toho nejlepšího střelce, kterým je Dominik Havlín. Potvrzuje svoji pověst nejlepšího střelce. Východní části druhé ligy je vyrovnáno a teď Duleček zaváhal. Podívejte se, teď nejprve mu Havlín přečetl tu kličku, pak si pokrýval Duleček balón a hrál to hodně na riziko. Havlín velice zkušeně po té, co získal balón, ho okamžitě poslal do domácí sítě. Tak to je rána do plánu Chomutovských, je vyrovnáno 1-1. Duleček teď může napravit tuhle situaci a udělal to tím nejlepším způsobem, je to 2-1, tak po těch dvou chybách, které předvedl Doleček na své vlastní polovině, vlastně v okamžiku zápětí na druhé straně předvádí také parádní akci. Stejný scénář, krok, se podíval s hlavou nahoře, našel Dolečka a ten z první nachytal Pšurného na bližší tyči. Druhé branky Baníku Chomutov byl hráč s číslem 10. Daniel Doleček. Parádní gol, Doleček. Lukáš Krok. Lukáš Krok si připisuje také další statistiku, a to je asistence. Hey,
Poleček v té základní části druhé ligy 8 gólů, 7 asistencí. Teď tedy devátá branka, i když superpohár se samozřejmě nepočítá do těch základních statistik, ale Chomutovští si vzali zpátky své vedení. A podívejte na tu reakci za stavu 2-1, najednou náznak hlubokého pressingu, ale myslím si, že teď přišel pokyn z lavičky Chomutovských, aby to hráči neskoušeli. Znovu se vracejí oba dva, Kasal i Doleček zpátky. Pšudný je teď v náznaku powerplay, chtěl pomoci s tou rozehrávkou. Se nepovedlo, Martin Chrous teď rozehrál špatně. Je to zatím v té hře Žabinský Vlků příliš mnoho chyb a mnoho nepřesností. Samozřejmě, že pokud se vám podaří vyrovnat, tak je to velká fráze, ale je třeba ten gól udržet ten nerozhodný stav nějakou chvíli, ta inkasování vlastně z protiútoku. To je další rána, která maže to úsilí, které vyvrcholilo gólem. Teď je Pšurný na útočné polovině, kde může kombinovat, tak hra s brankářem. Vidíme, zda se teď podaří Chomutovským získat balón. V tom případě vyšli do prázdné branky, ale Pšurný už se vrací. Jsem tu taktickou variantu, kdy odblokujete možnost brankáři, aby rozehrál, aby musel vystřelit. A protože přeci jenom, když jsou výjimky, jako je třeba Ondra Vahala a další brankáři, kteří jsou nebezpečnými střelci, tak celá řada golmanů tu nebezpečnou střelu nemá, takže vlastně tu powerplay utnete. Teď Bušek už v tom klasickém postavení a tam před brankou zajímavá situace. Adam Bodeček tam zakončoval patičkou, ale opět Jan Nejedlý zasáhl. Takže se vyrovnání nekoná, ale tohle byl další nebezpečný náznak brněnské akce. Do konce prvního poločasu zbývá 7 minut, balon má Doleček. Je Trbušek, ale s Kratochvílem odstavili. Voleček se obětavě vrátil, ale Trbušek ještě získal balón. Voleček teď předvádí výborné obranné zákroky, navíc vyváží balón. Krok si křikl, dostává ho Bíře na stranu, je tady po druhé nastřelená branková konstrukce. Další parádní přechod útoku od Baníku Sucholov. Ladislav Jamnich tam trefil tu bližší tyč. Že to byl právě on, kdo trefil tu první tyčku, to nebyl jeho jmenovec, nevím. Ale dvakrát každopádně se už podařilo domácím trefit tyčku, brankovou konstrukci. Po dvě utkání skončilo rozhodně, tak se nastavuje dvakrát pět minut a na řadě jsou penalty, hraje se přesně podle pravidel FIFA. Tím sledujeme zajímavý zápas. Teď už poučení z krizového vývoje při tom prvním gólu. Pojďme se podívat na tuhletu akci, kterou zakončoval Adam Bodeček před brankou. Jan Nejedlý se tam připisuje další dobrý zákrok, kdyby se měl, že včas reaguje na tu situaci. Teď je dva rohové kopy za sebou v podání Baníku Sokolov. A dlouhý odkop. Hráči Chomutova se znovu stahují, nechávají volně připravit ten přechod do útoku. Ten postupný útok na vlastní polovině. Pšuný je tady opět na útočné polovině. Havlín o něm ví, bude s ním kombinovat. Havlín si navádí balón, střílí po zemi. Rána zblokována, končí v autu. Společným úsilím ho tam dopravili domácí. Petr Nový tam rázně odkopl Havlín. Navačkou, ale teď Havlín se budeme se vrátit. Sice tam reklamoval, že by se měl kopat roh, ale nevypadalo to na nějaký tečovaný, že ten balon byl tečovaný, každopádně rozhodčí to posoudili jako odkop.
uvidíme, jak budou Žabinští Vlci, konkrétně trenér Odehnal, reagovat na ten vývoj. Tím se drží ten vyrovnaný stav, jsou stále na dostřel. Žabinští Vlci Brno Obšudný je tady pod naší kamerou, čeká na balón. Havlín, pěkná kolmá přihrávka, ale tam 23. David Řezník prohrál souboj s gravitací při tom prvním doteku. Zdá, jakoby vlastně hráči Žabinský klub Brna trochu vysouvali ten svůj pressing proti té druhé čtyřce Chomutová. Možná, že to je jenom můj dojem, ale budou muset postupem času to zkoušet. Pšurný je opět na útočné polovině. Tentokrát bude kombinovat Chroust. Havlín je seběhlý na pravém křídle. A Pšurný přišel tady o balón v prostoru časoměřičů, musí se rychle vrátit do branky. Parádní akce, teď je před brankou volno, Pšulný není v bráně, pálit bude. Nakonec prudkou ránou Radek Jelínek, tam Chomutovští hodně zavařili před brankou. Radek Jelínek se s tím nepáral a chtěl přidat svoji druhou branku. Tomu, jak otevřel skóre, teď Havlín, to je autor brněnského gólu, zatím jediného, teď ale vyváží balón Jan Nejedlý a nepovedlo se mu po tom sprintu s balónem správně načasovat tu přihrávku směrem na Tomáše Janošíka. Teď tvrdý souboj a je z toho faul a bude to přímý kop z 9 metrů. Na faule je to vyrovnáno 1-1 a teď budou mít prvnější možnost, konkrétně Havlín, a teď myslím, že to bude on, kdo zakončí po faulu na Adama Budečka. Přímý kop. Má první akumulovaný faul. 9 metrů a 10 cm podle našeho záběru to tak vypadá. Přímo mezi tou taškou 10-metrové penalty, teď ještě Lubomír Žáček odkrokuje možnost tam postavit zeď. No. Pěkná standardní situace, je tam i Chroust, ale typlo bych si, to zkusí Havlín. Teď ještě vzájemné pohledy hráčů Žabinských Vlků, tak Chroust, ale bude to Havlín, přeci jenom střílí, ale krok tam zablokoval balón, pak přichází další dobrý zákrok Jana Nejedlého, pokud jsem to dobře viděl, ale dvakrát tam zabránili Chomutovští vyrovnání a zažehnali nepříjemnou situaci před vlastní brankou. Pojďme se na ní podívat, jak to vypadalo. Tady Chroust přetáhl balón, rána, a byl to brankář, který dvakrát reflexivně. Jan Nejedlý zatím drží akcie svého týmu Baníku Chomutov v tomto superfinále. Pomáhá svému týmu klíčovými zákroky, nejenom při tom chytání míčů, ale také při vykrývání prostoru v brankovišti, což k celovému brankáři samozřejmě patří. Teď pozor na situaci na pivotu, která vedla k tomu prvnímu gólu. Tentokrát si to pohlídali brněnští hráči. Leček aktivně zase se dostává do pravé strany. Tam na poslední chvíli teď je zasáhl Adam Bodeček před brankou. Rychle kombinuje a Bodeček postupuje. Pálí bodlem. Tuhle ránu, ale Jan Nejedlý viděl a nebyla tak prudká. Další souboj Havlín s Dolečkem. Pojďme se podívat na tu střelu, kterou Bodeček vyslal křížně v zemi. Další pochvala pro Jana Nejedlého. Havlín. Teď ale špatně šel do dvou hráčů. Krok vyzývá Dolečka, ten ale kličkou nevyzdal na Pšudného, který přečetl jeho záměr, ale Krok se vydobil možnost a je tady třetí tyčka, kterou napálil tentokrát Lukáš Krok. Teď se pojďme podívat na to, když po třetí Lukáš Krok důrazně se dostal k balonu. Situaci také rychle vyřešil, zorientoval se prostoru, kde je teď, a napál míč do pravé tyčky. No, Jaroslav Pšurný si to postavil dobře, svoji branku. Už třikrát domácí napálili tyč. Teď má Krok znovu možnost. Vidíte, jak ten to hráč teď hraje s hlavou na zhůru. Má velký přehled ve hře.
No, další nebezpečná rána, tam ještě došlo k tomu druhému zakončení. Chomutov vede 2-1, do konce prvního poločasu zbývají 2 minuty. Finále super poháru vítězů druhých lig zatím ovládá zástupce té západní části soutěže. Ale brněští nesložili zbraně. Teď pozor, tady je další kontr, který se otvírá před brněnskou brankou. Tam už ale stačili hráči vrátit. Bude se muset začít znovu od toho prvního kroku, který udělá Lukáš Krok. Teď povolená kombinace s Nejedlým. Nejedlý posílá balón dopředu. Krok. Tady další zajímavá situace a tam před brankou Vladislav Jamrich už měl to poslední, co mohl udělat, jenom umístit míč do prázdné branky. Teď nejsem si úplně jistý, jestli Adam Bodeček věděl, že tam ještě na zadní tyči někdo zavírá branku. Je tady oddechový čas závěru prvního poločasu. Myslím si, že to byl Vladí Komutov, který sáhl potom, aby se měl možnost poradit. Se podíváme na to, na ty akce, které jsme viděli. Tohle byla rána z dálky. Sledujeme zajímavý zápas. Havlínova standardka na dvakrát. No a v tom našem sestřihu vidíme zajímavé zákroky Jana Nejedlého. Tady je další klíčový okamžik, kdy pálil dvakrát Krok. Po něm ještě i Ladislav Jamrich v té dorážce. A ten byl vlastně i v tom druhém přestřihu, teď na té zadní tyči. Filip Neštěra, mezinárodní rozhodčí, který řídí soutěže FIFA, UEFA, nasazen na toto superfinále. Je vidět, že to svaz futsalu České republiky opravdu prestižně vede. Filip Neštěra mi říkal, že vlastně pískal zápas Litvy s Arménií. A každý byl překvapen kvalitou Litvy, ještě se k tomu určitě dostanu, byly to zajímavé informace o budoucím protivníkovi české reprezentace, který stojí v cestě do Elite Round kvalifikace mistrovství světa. Ale pojďme k tomu, co sledujeme tady. Závěr prvního poločasu, běží poslední minuta. Řezník. Už se ale dostal Jamrich mimo hrací plochu. Prvního poločasu. 49 vteřin nám zbývá do konce prvního dějství tohoto superfinále. Zatím Chomutov vede 2-1. Teď budou muset brněnští vymyslet nějakou akci, aby se dostali do zakončení. Dostan míč k Pavlu Soborovi. Teď se také ozvalo od fanoušků z Brna tady. Dejte jim gól do šatny. Je k tomu možnost v podobě standardky po faulu na Pavla Svobodu, který se teď prohlíží své koleno. Je to ale mnohem dál než ta situace, která byla před chvílí. Řezník se domluvá za Vlínem, jak mu nejprve připravit, nejlépe připravit tu standardku. Pavlín byl nejlepším střelcem i v té nastavbě, tak co předvedete teď? Ránu přímo do dolečka, který byl jediným mužem, který mu stál v cestě v té zdi. Alespoň v tom nejbližším okolí této rozehrávky. Koutný. Dleček ale vystihl tuhle rozehrávku. David Řezník tam přenechává balón Koutnému. Havlín si zbíhá na rozehrávku, teď už budou muset brněnští spěchat, protože toho času ubývá. Blíží se konec první části. A je tady ještě Havlín před brankou domácích hráčů, teď ale přes Kroka nedostal balón až na podruhé. Je to ještě rohový kop, dokonce 3 vteřiny. Tak to je na to poslat balón vzduchem na Havlína a zkusit ještě překonat, ale Krok tomu zabránil. Doleček pálí z dálky, posílá míč pod výsledkovou tabuli, na které svítí poločasové skóre.
superfinále vítězů druhých lig. Je tam skoro Baník Chomutov, Žabinští Věci Brno 2-1. Radek Jelínek otevřel skóre, Dominik Havlín vyrovnal a Daniel Doleček, ale v zápětí znovu strhl vedení na stranu domácích, kteří teď tedy odcházejí do kabin s vedením 2-1. Podíváme se na to nejdůležitější, co jsme viděli zatím v tomto superfinále. Tohle bude první přihrávka na gól, asistence a krásné zakončení na pivotu. Autorem byl Radek Jelínek. Teď ta situace, kdy Havlín potrestal příliš sebevědomou hru na vlastní polovině obrané od Dulečka a z první zakončil. Dulček tam dlouho, ale nad tou chybou nepřemýšlel. Podívejte se, jak rychle ji napravil. Po krokově přihrávce si náhledně načasoval střelu na bližší tyč a srovnal na 2-2. Po přestávce se s vámi těším u našeho streamu a znovu nashledanou. For the top like hello yeah I can never doubt myself I know better all of you critics be acting like you know better blowing the smoke but I know when the dust settles that I'm in my element it's everything that this level to the game all of those dark nights I got them breaking my back to make it out got me feeling like rain I ain't never need your help I know you wishing me well a penny for your thoughts but seeing no change snap for the sun like Diddy the riches got a mad ass son I'm like Billy I ain't never switch up whole team with me putting on for my city like oh ages step the pace as long as you finish consumers find a way inside your business babbling they try to dabble in it and they hate the fact that they may have to witness you trying to aim for the top like this and you're in your element with a fire like this and they hoping you fall and they praying you miss but it's all in the risk I got you with the switch you know I'm in the zone give me the throne one shot that's all that you got that's all that I know foot on the gas 155 on the road you could be a friend of me an enemy keep that same old energy cause I know I'm in my element ooh yeah I'm in my element ooh yeah I'm in my Flow is like water, I'm forced through the fire, I'm feeling like gold. Gotta stay grounded, stay down to earth, following God and you grinding, you do as you told. I don't work to make you like me, but I'm front and center, word to Spike Lee. And God came in a nick of time, they think I'm crazy, but I might be. Let's run it up, run it up, run it up. We beating the odds, this is sum it up. You know it's a rap, never waste lines, and I'm cutting the weight like a tummy tuck. That mean I'm about to give it out right now. You see what's coming down the line, I never pipe down. I give 100% and be trying to stun on my enemies, and my element is crazy as the mic sound. I'm in the zone. Give me the throne. One shot, that's all that you got. That's all that I know. Foot on the gas. 155 on the road. You could be a friend of me, an enemy. Keep that same old energy, cause I know. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element.
flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Keep the flame on. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta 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 keep the flame on. Keep the flame on. Keep the flame on. Ještě jednou dobrý večer z krásné městské haly v Chomutově, kde probíhá dnes super pohár vítězů druhých lig, obou dvou částí druhé ligy, západní a východní. Zatím domácí Baník Chomutov vede 2-1 na Žabinským Vrkli Brno. Pokud jste nesledovali náš přenos a připlište jste ke streamu až teď, tak skóre otevřel Radek Jelínek, po něm vyrovnal Dominik Havlín, nejlepší střelec Žabinských Vlků.
Daniel Doleček pak ale v zápětí z protiútoku zvýšil na 2-1. Domácí byli asi aktivnější, měli určitě více šancí. Navíc třikrát trefili brankovou konstrukci. Ale zatím není rozhodnuto. Ten jeden kontaktní gól stále dává velkou možnost Žabinským vlkům se vrátit do průběhu tohoto utkání. Příští týden bude plný futsalu, určitě budete sledovat, pokud nepůjdete přímo do haly, poslední 22. kolo první futsal ligy základní části, ve kterém se ještě bude hrát o třetí místo. Pondělí hostí Chrudim Spartu a pak se dohrává v úterý. Kadani potom budou nastupovat reprezentantky České republiky proti Švédsku v zajímavém mezinárodním utkání. Budeme vysílat dva streamy, takže pondělí, úterý, čtvrtek, pátek se můžete rezervovat na futsal. Ale pojďme k tomu utkání, které se nám tady znovu rozeběhlo. Baník Chomutov vede 2-1 nad Žabinským Velkým Brnou, kteří teď napadají rozehrávku už na útočné polovině. Sice nepříliš velkém tempu, ale podívejte se, jak se jim to vydařilo. Hlavní tam vlastně jenom stál, ale míč se k němu dostal a teď pálí a krok, ale o něm ví, že to nemůže nechat. Teď si krok hned vysvětluje, kde došlo k té ztrátě toho balonu. Už při rozcvičce před zápasem Lukáš Krok tam předváděl nebo vedl tu rozcvičku a hecoval svůj tým Havlín. Díval se, poslal takovou technickou umístěnou ránu. Doleček ji zastavil ještě předtím, než doputovala k domácímu golmanovi. Právě Jan Nejedlý několika zákroky podržel svůj tým. Tohle určitě platí i Jaroslavu Pšudnem. Ono totiž, když vlastně trefíte tyčku, tak je na tom také část dílu toho, že dobře stojí golman, kterého střelec musí obstřelovat. Sice to není zákrok, ale teď pozor na Kroka, ten si stáhl balón v dobré pozici, nakonec se rozhodl ještě ho rozehrát. Daniel Kasal teď rozehraje z autu, dává na Dulečka, Duleček také zkusil, zda by mu neprošlo nějak se popasovat s Kratochvílem, nakonec zvolil přidávku na Kroka. Duleček znovu tento aktivní hráč. Stále chce balón, ale také o něj často přichází. Podívejte se, ale teď poctivě se vrací zpátky a tohle byl souboj, ve kterém nakonec skončil sice Trbušek na zemi, ale bylo to v rámci pravidel. Havlín teď vybojoval balón a má ho na své pravačce, to je nebezpečí pro domácí branku. Havlín znovu zakončil, teď ještě Trbušek pálí znovu do Jana Nejedlého. No a dvakrát teď Žabinští Vlci, pojďte se, tam Krok ztratil balón a musel rychle a nejedlý napravit tu situaci dalším povedeným zákrokem. Nedělám si čárky u těch dobrých zákroků. Domácího golmana teď znovu vyřešil pohotovým skokem pod nohy situaci před svojí brankou. Posílá míč přes celé hřiště do dalšího souboje, kde je Havlín a znovu z něj vychází vítězně. Tohle to je výborný futsalista, teď ovšem narazil na Dulečka, který mu balón ukopl. Dulaček je znovu u míče a znovu s ním vymýšlí tanečky kolem obrany. Ozývají se domácí fanoušci. Těší se tady v první lize zejména na derby se Spartakem Prenštejn, který by mohl naplnit obě dvě strany. Tady hlediště městské haly, místní derby, to bylo určitě hodně vyhecované. Komu to vpůsobí dlouho v druhé lize? Bude to určitě pro diváckou základnu tady Baníku Chomutov z Pruha přivítat ty nejlepší celky z první ligy. Chrudim, Plzeň, Slávy, Spartu, Hlas Brno, přijede jiný typ. Tak teď se dopískl faul pro Baník Chomutov. Rozhodčí si ho zapisují, Filip Nešněra, Lubomír Žáček dnes vedou toto utkání bez nejmenších problémů. Vůbec nejsou vidět během toho souboje, teď ale rozehrají brněnští
Rána, která opět končí u Jana Nejedlého. Další pokus, ten skončí pro změnu v té ochranné síti, poslal ho tam Tomáš Janošík. Bývá, jak naskakujete do té druhé čtyřky chomutovských, tak bývá často aktivní, většinou jsem ho jmenoval během toho prvního poločasu několikrát, teď je Janošík znovu u balonu, rozehraje s Nejedlým, Nejedlý se rozhlédl, ale raději na jistotu, teď už ale nemohou domácí hrát s brankářem, ten je na to ještě verbálně upozorňuje. Další souboj, který, ze kterého vychází vítězně Havlín. Havlín i v nadstavbě, kde hráli čtyři týmy, 15 gólů a 6 asistencí, byl nejlepším střelcem i nejlepším asistentem i té krátké nadstavby, těch 6 zápasů navíc, které menší Vlci odehráli po skončení té základní části druhé ligy Východ. Ale jak jsem říkal, chybí jim tady celá řada hráčů. Mrzelo to předsedy klubu Michala Lecla, že tady nemohou být úplně kompletní. Teď se pojďme podívat, co se stalo zatím, co jsem mluvil o té nastavbě. To Chomutovský faul číslo 2. Paní Chomutov má druhý akumulovaný faul. Pauli se v případě prodloužení, aniž bych chtěl přivolávat tady další směnu tady mým kolegům u kamer a režisérovi tohoto přenosu, přenášejí do toho nastavení, takže to je statistika, kterou je hodno sledovat především na lavičkách. Teď ten pokyn zazněl z té obrany brněnských, zkoušej to napadání, získat balón. To konec přišlo samo, má obšurný po té, co ho k němu poslal Radek Jelínek. Je nebezpečná situace na pravé straně, ovšem Jakub Koutný poslal míč přímo do boční sítě, ale dobrá narážečka od pivota. Adam Bodeček tam srazil míč do strany, potřebovali by hráči Brna tu akci dotáhnout do perfektního zakončení. Teď zatím dotáhli jenom první faul. Chroust a vysoké napadání, teď už není na co čekat. Brněnští sahají k vysokému pressingu, který je samozřejmě náročný. Dokonce té základní hrací době je 15 minut, ale není na co čekat. Čas běží proti brněnským, prohrávají 2-1. Chroust se běl si před brankou, nakonec dobré zakončení, to škoda, že se Chroustovi nepodařilo tomu dodat ještě razanci, protože ten balon letěl přímo do pravého horního rohu. Já už jsem chválil Jana Nejedlého několikrát, ale je pozorný, nenechal se zaskočit, ale tohle také byla pěkná futsalová akce. Chroust, Havlín. Chroust si seběhl na Havlínovu přihrávku, ale zase tam byl Nejedlý včas. To se na podařenou kombinaci. Havlín tam viděl tou průnikovou přihrávkou svého kapitána. Ten tam jel na saních kolem. Ale zase byl připravený chomutovský golman tam v případě, že by tam došlo k nějaké situaci nebezpečné zasáhnout. Doplně tu myšlenku ještě, která se týká právě utkání, která budou hrát vlastně, která se budou hrát v Kadani ve čtvrtek a v pátek. Česká reprezentace futsalistek vyzve Švédsko. Teď dává Filip Nečera výhodu, bude to třetí faul pro chomutovské. Navíc ještě není zaženáno nebezpečí, teď balón skončí mimo hrací plochu, dojde pro něj Pšudný a Filip Nešera rozsvítí trojku na výsledkové tabuli u hodnoty počtu kumovaných faulů pro Baník Chomutov. No teď Brněnští trochu přebírají iniciativu, když zatím se ještě nedostali k nějaké
vyložené šance. Ale je to výsledek toho, jak vysoko teď brněnští hráči napadají tu rozhrávku. Krok teď nastřelil Havlína. Ve čtvrtek 16.3. 10.30 a v pátek 17.3. v 18 hodin. Dva mezinárodní zápasy právě tady v Kadani, v kraji. Jsme teď nedaleko Chomutova. Futsalová událost a jako fotbalistky, tak také futsalistky umí už hrát velice dobře. A bude tam u toho Michal Odehnal, trenér Žabinský Vlků, který vede českou futsalovou reprezentaci žen. Teď Hroust na dvakrát rozehraje rohový kop. Chomutovská první čtyřka je tam připravená v obraně. Havlín, jeho pokus dostat balón do nebezpečného prostoru před domácí brankou byl zblokován. Pokračuje útok Žabinský Vlků, kteří teď v druhém poločase mají více ze hry. Hraje se hodně na domácí polovině. Teď Havlín zakončoval kolem kroka, ten v klidu, ale viděl, že Havlínovi nesedl ten balón a nasměroval ho jenom mimo tyče. Teď by potřebovali domácí se dostat do toho útočného postavení přes ten vysoký pressing brněnských hráčů. Tak uvidíme, zase jim to podaří, teď je nebezpečí a tady bude gól. Tak to je úder, který posílá Daniel Kasal po třetí do branky. Baník Chomutov vede 3-1 a krásný protiútok, přivolal jsem to. Domácí se potřebovali dostat z toho pressingu a udělali to velice dobře. Tady je parádní klička Ladislava Jamricha, který viděl, že Pšurný je už blízko, že to zakončení to není, a vyzval ke skórování Daniela Kasala. Krásná akce, je to 3-1. A doma teď to bude mít hodně navrch. Další akce, krok tam seběhl před branku. Nakonec ho tam ale odblokoval Jakub Koutný. Paní Chomutov, hráč číslem 22, Daniel Kasal. Asistence, hráč číslem 14, Ladislav Jamrich. Stav utkání je 3-1. Pravý moment, navýšili skóre hráči Baníku Chomutov ve chvíli, kdy se zdálo, že brněnští už stupňují ten tlak, že se jim daří při tom pressingu získávat balony a hrát na soupeřově polovině, tak udeřili domácí. Teď po Havlínově rozhrávce další nebezpečí před Pšurným. No, začíná se to hromadit počet těch akcí. Radek Jelínek teď mohl přidat svoji druhou branku. Daniel Doleček rozehraje z rohu. Další nebezpečí po té, co na pivotu tam připravil balón svým spoluhráčům Radek Jelínek. Tomu se tam daří. Myslím si, že by brněnští hráči měli důrazněji bránit už před tím převzetím balónu. Dolečkov nepovedený volej, Doleček se vrací. Tak ale jedna z velkých osobností tohoto utkání. 12 minut 51 vteřin dělí Baník Chomutov od historického vítězství super poháru vítězů druhých lig. Pšurný teď v náznaku powerplayi. Na powerplay vyskočil na polovinu domácích, ale rychle se vrátil zpátky, tak teď nevím, jestli budou mít Žabinští Vlci Brno dostatek síly na to, aby ještě se pokusili zvrátit tento zápas. Teď je balon zase v tom koutě. Odkud ho přináší domácí gólman Nejedlý. Zase vysoký pressing a tentokrát se rozhodli domácí přenést tu hru velice rychle, efektivně tím náhozem. Parádní akce, zakoučení. Radek Jelínek nejenom, že umí rozehrát, pokrýt se ten balón na pivotu, ale také umí vystřelit. Teď předvedl, že mu nedělá problém se zbavit také dvou protihráčů. Teď
drží Chomutovští balón na soupeřové polovině, kde jim nehrozí nebezpečí pro domácí branku. Janošík. Jelínek tam teď se zase dostal k míči, ale přišel o něj. Je tam také Petr Nový, ten ale čeká na to, až Brněští přijedou na tu domácí polovinu, jako by nesměli hráči Baníku Chomutov napadat výš. Ale tahle ta taktika zatím domácímu týmu vychází. Zase další možnost pro Petra Nového. Málem se tam dostal k tomu míči, každopádně narušil tu rozehrávku Žabinských vlků. Ti teď půjdou znovu do postupného útoku, ještě prostřídali. Martin Chroust. Michal Kratochvíl, teď je rozehrávka zase do postaveného bloku hráčů v zelených dresech. Tam Bodeček tam byl odblokován od té přihrávky, ještě tam gestikulací naznačoval, že potřeboval trochu času na to, aby se mohl kolem toho obránce otočit. Tak teď také Jan Nejedlý nabízí svoji rozehrávku během toho přechodu na útočnou polovinu. Teď je Nejedlý hodně v nebezpečném postavení, ale nemusí se vracet velice rychle, protože může podřadit při tom návratu, protože je z toho rohový kop, který jde rozehrá Petr Nový. Bude se to moci zopakovat po té, co Chroust poslal míč směřující před jeho branku do zámezí. Tomáš Tykal pálí, z toho znovu rohový kop. Tykalova rána z ústí od nedálky, zražená mimo tyče, ale byla nebezpečná hlavně po té teči. Tak tohle už bude poslední rohový kop, alespoň v této sekvenci, protože balon má Miroslav Čudný. Ještě oni ale rychle přišli. Víme, zda trenér odehnal, stáhne ten počet hráčů v tom finále v závěrečných minutách na třeba na 6, nechá Havína hrát co nejdéle. A teď mohou v pohodě kombinovat hráči Baníku Chomutov, vedou 3-1. A teď Chroust fauluje a ještě mohou být rádi Brněští, že teď rozhodčí nepustili výhodu. Chroust tam poslal k zemi Tomáše Janošíka. Jsem několikrát o tom mluvil, že tenhle hráč, když zaskočí na polovku, tak je hned u balónu. Pojďme to zkusit. A myslím si, že tady si dovedu představit, že v té příští sezóně první futsal ligy bude pěkná atmosféra. Tato hala má výhodu, že jsou tady vlastně tribuny s obou dvou stran, tak co teď, jak naloží se Standardkou Chomutovští. Nakonec taková skrytá střela, kterou tam poslal Tomáš Tykal, podal zdi, ale měl to dobře připravené všudný. Když to nebylo daleko od tyčky, přece jenom ta střela musela jít mimo zeď. Teď další dobrá narážečka, další nebezpečí před brněnskou brankou. No jiný než Tomáš. Janošík tam zakončoval. Tykal. Prošlo mu to přes Chrousta, ale narazil až na dalšího obránce. No a Pavla Svobodu. Teď ještě varování vlastně z domácí lavičky. Bacha si poslední při té rozehrávce dávat pozor. Teď Pšurný včas doběhl ten balón, který se tam odstnul v takovém bezprizoriu. Chomutov se drží na soupeřové polovině. Žabinští vlci musí stáhnout dvoubrankový náskok domácích. Ti ale teď zkušeně kontrolují hru. Thank you.
20 minut a 35 vteřin nám chybí do konce základní doby tohoto superfinále vítězů prvních lig. Domácí Baník Chomutov vede nad Žabinskými Velké Brno 3-1. Havlín určitě bude mít chuť do tohoto utkání zasáhnout nějakou svoji individuální akcí, ale je vidět, že jsou na něj Chomutovští připraveni, zdvojují ho. Teď si ho vzal na starosti přímo ten nejzkušenější hráč Lukáš Krok, 32 let. Zkušenosti z Gardeline Litoměřice. Také zajímavé, zda domácí trenér nechá tuto svoji první čtyřku déle ve hře v tom závěru. Leček, Krok, parádně vysunul Dulečka, ten postupuje 2-1 a bude zakončovat, ale nakonec tu jeho střelu zblokoval brankář Pšurný, nebo vyrazil pravou rukou. A tohle byla jednoduchá akce. Musím pochválit Kroka za to, jak načasoval přihrávku Dolečkovi, ten se s tím nepáral a vyběhl přímo tím směrem brance. Teď je standardní situace z rohu, Krok, Doleček mu znovu nabíhá, tohle ale přečetl Havlín, zpracoval si balón. Ještě budou po rozehrání z autu pokračovat ve svém kontru. Teď nepříjemná situace, tam nastřelil Kroka při tom odkopu jeden z jeho spoluhráčů. Tohle není nikdy příjemné, samozřejmě ten futsalový balón je pěkně těžký. Asi každý futsalista někdy inkasoval podobnou ránu, nejenom do hlavy, ale je to nepříjemné v každé situaci. Teď tam byl Krok knockoutovaný. A naznačuje, že se mu trochu motá hlava, tak tam přispěchá pomoc. ...24 gólů v základní části, západní části druhé ligy. K tomu 21 asistencí, Lukáš Krok, nejzkušenější hráč. 4 sezóny v první futsal lize, teď sedí na té nesprávné straně. Dostal ránu do hlavy, nepříjemnou. Samozřejmě, že to nikdy nečekáte tohle, když ten balón přijde od někud z té bezprostřední blízkosti, je těžko na to reagovat. Kromě té rány do hlavy si navíc člověk trochu pohne také tými krčními svaly nepřirozeném pohybu. Tak musíme přát Lukáši Krokovi, aby se z toho zpamatoval, doufám, že nezapomene na tento zápas, aby nakonec se nemusel prohlížet fotografie nebo sledovat tento přenos zpětně, ale to určitě snad nebyla tak velká rána. Ten zápas teď nabral trochu pomalejší tempo, Baník Chomutov zkušeně kombinuje, nedostává se na vlastní polovinu, vidíme, zda Žabinští Vlci sáhnou po nějakém powerplay. Zatím ale nemají ani možnost, teď se Havlín dobře vrátil, přečetl tu přihrávku. Teď bylo jenom 5 vteřin, než Havlín vlastně se dostal a tady je zapomenutý Chrous, který snižuje na 3-2. A teď tohle domácí hodně podcenili, myslím si, že Doleček tam nezavřel vůbec tu situaci a Chrous tam doslova vletěl, kapitán, podívejte se, jak úplně v pohodě šel vlastně z Kroku. Havlín podíval se a nasměroval ten míč na naprosto volného Martina Chrousta, který snižuje na 3-2, tak tohle chyba by mohla domácí hodně mrzet. Bezpečná situace na druhé straně, Daniel Kasal, teď ale tam Krok chyběl, ten by určitě nepřipustil to, aby tam takhle naběhl Martin Chrous přímo sám před brankou, kdyby tam byl.
domácí nejzkušenější hráč, ten by jistě nepřipustil tuhle situaci, ten ale sedí teď naproti na tribuně po tom, co dostal balónem do hlavy při odkopu jednoho ze svých spoluhráčů. Chomutovci jsou zpátky v útočné polovině, na útočné polovině stav je už jenom 3-2. To byl úder z čistého nebe, ten druhý gól. Havlín šel, jako kdyby se nehrálo, takovým tempem, kterým by rozehrával třeba, kdyby se přerušila hra. A nakonec se tam Proust úplně v pohodě naběhl sám před branku, neměl nejmenší problém nejedle ho překonat, to se málo kdy vidí. Havlín, mluvil jsem o tom, že bude chtít v tom závěru to vzít na sebe, v tom správném slova smyslu, a teď pálí a Janelli vytahuje střelu nejzkušenějšího hráče a teď slyším pokyn: hoši, pojďte hrát, který tam vydává Daniel Kasel. Pojďte se podívat, jak s levačkou, pravačkou si našel Dominik Havlín prostor a Janelli se stává pro mě zatím mužem zápasu, protože bez zákroku domácího golmana by tady určitě domácí už ve vedení nebyli. Tak teď jsou tady ty zkušenosti, které přeci jenom Žabinští Vlci mají z těchto těžkých zápasů. Ale teď půjdou sami dva hráči Chomutova a je z toho čtvrtý gól. Další parádní odpověď na to snížení. Tomáš Tykal se zapisuje ke své asistenci také čtvrtou branku. Tahle reakce, tady přišel o balón, Tykal si ho navezl na středziště, parádní stahovačka, nic se mu trošku zastavil, ale nakonec to bylo ku prospěch věci a tentokrát už po čtvrté trefili domácí tyčku, ale míč se poprvé odrazil do sítě. Tak ta reakce po té, co se dostanou na kontaktní gól hráči Žabinský Brno, byla velice rychlá. Tak paní Chomutov, hráč s číslem 37, kapitán mužstva Tomáš Tykal. A hned pokus o powerplay ze strany Žabinský Vlků za stavu 4-2. Do konce zápasu 6 minut 28 vteřin. Teď je prázdná branka, Chroust bude kombinovat s Havlínem. Ale zase nebezpečí pro branku hostů. Dostali se na kontaktní gól, dokázali vyrovnat, ale pak po tom střeleném gólu po každé v obou dvou případech inkasovali vlastně z protiútoku. A to je těžké dotáhnout nějaký zápas do vítězného konce, zvlášť když doháníte náskok soupeře. Tady je Trbušek, má tedy jiné číslo, než měl v tom zápase, alespoň si myslím, že to je on. A ten tady je vlastně napravo a teď Žabinští Vlci hrají powerplay. Havlín je ten, který bude rozehrávat, Chroust, to nejzkušenější, co tady ještě mají. Teď střela přes celé hřiště, která míjí brněnskou branku. 5 minut 41 nám chybí do konce základní části super poháru vítězů druhých lig. Havlín, Vaník Chomutov vede 4-2. Žabinští Vlci potřebují vstřelit dvě branky, aby protáhli tu základní dobu. Teď je potřeba rozběhat ten klín. Chybí tam zase Lukáš Krok, ten už se ale přesunul na lavičku, takže vidíme, zda nakonec nenaskočí do této těžké situace. Teď získali ale jeho spoluhráči balón. Tomáš Jarošík. Petr Nový tam trochu zaváhal, Tykal tam sice byl, ale znovu se Chomutovci dostávají do této situace velice rychle. Ještě budou mít možnost zakončit a je tady gól, který zřejmě znamená, že jsme se dozvěděli vítěze letošního ročníku v finále. Přijde ho Radek Jelínek, který střelil tu první branku, teď dává na 5-2. Parádní kombinace, jakmile se dostanou z toho pressingu hráči Chomutova, velice rychle dovedou přenést hru. Ta první přidávka se ještě nepodařila, nakonec přišla druhá a parádní zakončení. Petr Nový si připsal asistenci.
Radek Jelínek. Asistence hráč s číslem 17 Petr Nový. Petr Nový to parádně udělal tam, zapojili se do toho zase všichni hráči. Baník Chomutov vede 5-2 a nechci být falešným prorokem, tohle už bude pro brněnské hodně těžké. Navíc je tady náznak toho, že to brněnští už nebudou nijak riskovat. Brance je zpátky, Jaroslav Pšudný. Viděli jsme Radka Jelínka, který teď měl na noze hat-trick. Je z toho odechový čas pro Brno, tak uvidíme, co ještě zkusí vymyslet trenér Michal Odehnal. Je to pro trenéra těžká situace. Odechový čas pro hosty. Tak teď se pojďme podívat na to důležité, co jsme v těch posledních fázích viděli. Tohle to je Havlínova akce. Tady byl ve vzduchu kontaktní gól, který potom přišel. Tohle to je už gól na 4-2, který parádně nakonec vyřešil, i když nevím, jestli to úplně přesně takhle Tomáš Tykal chtěl. A teď budeme sledovat zisk balónu na straně domácích a tenhle precizně provedený kontr, který vede Petr Nový. Dámy a pánové, pojďme ještě první rána ještě sazená, ale nepřesné rozehrání. Tam Pavel Svoboda poslal zpátky Novému, jako mu chtěl ještě nabídnout opravu té asistence. Na konci hráč číslo 13, Radek Jelínek, dvě branky. Díky. Je tu znovu powerplay. Trbušek má tady dole s číslem 88. Rozlišovací dres pro brankáře 5-2. Budou muset ale hrát rychle hráči Brna. Havlín zbíhá si tam do prostoru a střílí gól. Tak tohle vyšlo parádně 5-3. Havlín dává svůj druhý gól. Tak tohle bylo rychlejší, než se vůbec dalo čekat. Podívejte se, Havlín jednoduše si narazil. Šel tam do toho klubka 4 hráčů a přesto tam dokázal najít prostor přes Radka Jelínka k tomu, aby vstřelil svoji druhou branku. Je to 5-3, teď by měli poprvé Žabiští Vlci Brno neinkasovat z tohoto protiútoku. Dominik Havlín, asistence hráč s číslem 7, Pavel Svoboda. Pavel Svoboda si připsal za tu narážečku pro Havlína asistenci. Parádní akce. Tohle se povedlo, potom time-outu vlastně to přišlo hned, teď ale tady náznak powerplay také z domácí strany, taková obrana, counter powerplay. Jan Jedlí je vysoko na útočné polovině, ale zůstává tam, ještě bude kombinovat, tak tohle to je zajímavý taktický tah od domácích, ale nepřesná rozehrávka a střela, kterou Doleček hlavou uklízí, ale tam mířila mezi tyče. Málem byl ve vzduchu znovu kontaktní gól. Tak vidíme, zase brněnským nepodaří znovu překonat tu obranu Chomutova, ty mezery obrané činnosti domácích. Už vzpomeňte na ten druhý gól, který střelil kapitán Martin Kroos, teď se ale vytlačili hráči Brna. Jakoby mě Chomutovští slyšeli, tak teď předvedli precizní bránění. 3 minuty 10 vteřin nám chybí do konce základní části. O dvě branky blíže jsou k tomu, aby pozvedli super pohár pro vítěze druhých lig. Poprvé v historii hráči Baníku Chomutov, ale ještě není konec. Brno riskuje, tohle bude čtvrtý domácí faul. Výrazná osobnost v podobě Dominika Havlína tady. Asi je pravda, že kdyby tady byl tým Žabinský Vlků úplně kompletní, kdyby nebyly ty zranění, tak by to ještě bylo vyrovnanější utkání. Teď Havlín znovu mířil dobře. A Lukáš Krok je zpátky na hřišti. No, se čeká, že to nevydrží, že se oklepe z té rány, která ho vyřadila. A už znovu diriguje zadní řady.
teď zablokoval tuhle rozehrávku. Pavlín. A je to tyčka, kterou trefují hráči Žabinsky Vlků. Teď domácí golman Jan Jedlí trefil strop. Tak další nebezpečná situace za stavu 5-3. Havlínova rána blokuje její krok. V téhle akce byly dva stěžejní hráči na obou dvou stranách. 2:19 chybí do konce. V základní části Havlín už nemá moc času, je potřeba dát dvě branky. Proto ta střela. Havlín. Teď ale má krok možnost a trefuje se přes celé hřiště a je to symbolické, že právě tento nejlepší střelec sezóny zvyšuje na 6-3, poté co se dostal k němu tento balón od Havlína. Jeden dotek, druhý dotek a parádní zakončení přesně k levé tyči, tak Lukáš Krok je také mezi střelci, je to 6-3. Šesté branky Baníku Chomutov, hrá s číslem 98. Lukáš Krok, stav utkání je 6-3. Je to 6-3, teď se dopustili Chomutovští pátého faulu. Což jim také samozřejmě ještě Filip Nešněra připomíná. Zajímavé, minuta 51, teď budou muset nefaulovat hráči Chomutova. Nechci už teď dělat předčasné závěry, když se mi zdá, že Chomutov je hodně blízko. Museli by teď brněští opravdu zvládnout tu powerplay parádně, rychle dát gól. Samozřejmě, že se to může stát ve futsale. Jsou takové situace, kdy ještě se dají vstřelit tři branky za minutu. To určitě není nic úplně nemožného, ale vidím koncentrovanou obranu. Navíc je Lukáš Tok zpátky, aby ji tam dirigoval. Havlín. Zvednutou hlavou tam sleduje, kam by nejlépe poslal ten míč. Teď zase nebezpečí před brankou a domácí brankář tady potvrzuje to, co jsem říkal, Jan Nedlí. Začala poslední minuta, která dělí Baník Chomutov o historického vítězství v superpoháru, vítězů druhý lig. Krásný velký pohár, který je připraven u stolku časoměřičů a předá ho předseda Svazu futsalu České republiky. Teď je tady ještě nebezpečí a tohle bude gól Dolečku. Gól 7-3. Je to vyřešené už definitivně. Další z výrazných osobností tohoto zápasu Daniel Doleček parádně zakončuje do prázdné branky. Tady už byl Havlín jako nebrankář v těžké pozici. Vladislav Jabnik si připisuje asistenci. Baník Chomutov vede 7-3. Teď už se zápas jenom dohraje. Vladislav Jabnik. Stav utkání je 7-3. Chomutov šel do toho zápasu koncentrovaně. Počkal si na své šance. Vyšla i ta taktika s tím, že rozbíjel brněnské útoky až na své polovině. I když přes několik chyb v té obraně dokázali v těch klíčových momentech hráči Chomutova dotáhnout své kontry, především po té, co inkasovali, okamžitě odpověděli brankou. Dnes působili opravdu vyspělejším dojmem. Je vidět, že hráči Čebinský Vlků tady nebyli úplně kompletní. Teď ještě žlutá karta do statisty, kterou dostal Daniel Doleček. Střelili pěkné branky, převedli celou řadu zajímavých situací a myslím si, že se na ně můžeme těšit v první futsal lize. Především tady v domácí hale si troufnu říct, že to nebudou mít některé týmy jednoduché.
zvlášť pokud ten kádr, který je hodně široký Chomutovských, bude ještě doplněn dalšími hráči. Výborný výkon podal také brankář Jan Nejedlý, o tom jsem mluvil během přenosu několikrát, ten bude mít velký podíl na tom, že hráči v zelených dresech teď oslaví vítězství a historický krok pro domácí klub. Baník Chomutov porazil Žabinské Vrchny Brno ve finále vítězů druhých lig 7-3 a poprvé v historii získává tento prestižní pohár, který je takovou etapou před cestou do první futsal ligy. Hned bezprostředně po skončení tohoto zápasu dojde k předání poháru. Dámy a pánové, ještě prosím, neodcházejte. Proběhne slavnostní předseda svazu futsalu České republiky Radek Lobo společně s Karlem Krulišem, který je členem výkonného výboru za první futsal ligu. Oba dva tam teď děkují rozhodčím za jejich výkon a Michal Pavlík předávající poháru, a to je pan předseda, předává PR manažer svazu, předává velký pohár Radku Lobovi. Výboru pan Karel Kruliš. Společně s Karlem Krulišem teď předají vítěznému týmu, který se ještě raduje. Tak ta řada vítězů od 2016 Gama Spol Jeseník, 2017 Gama Spol Jeseník, 2018 FTZS Liberec, 2019 Dynamo České Budějovice, 21-20 se nehrálo kvůli covidu, dva roky, loňský vítěz SKUP Olomouc. Tak a je tady předání, které obstará kapitán domácích Tomáš Tykal, který teď poprvé v historii pozvedne pohár pro paní Chomutov a myslím si, že mohu všem jejich hráčům pogratulovat k vítězství, zaslouženému vítězství v tomto zápase a dalšímu zpěvku do vitríny s trofejemi tohoto klubu, ať je to pozbuzení pro přípravu na první futsal ligu. Zklamaní Žabinští Vlci odcházejí, bojovali jak nejvíc mohli, ale dnes potřebovali tu plnou sestavu na to, aby se jim to dnes tady povedlo. Jan Bridge, trenér Michal Nový, tam jako vedoucí mužstva slaví a ještě si pořídí dámy a pánové, domácí vítězové ukončení dnešního večera v západní části první ligy, druhé ligy samozřejmě, soupeřů, fotografii s cenou, trofejí domů a brzy na viděnou zde ve sportovní hale v Chomutově. Jan Nejedlý, Jiří Mikovský, Daniel Kasal, Daniel Loleček, Lukáš Kroš, Vladislav Jamlik, Petr Nový, Tomáš Tykal, Lukáš Vlach, Radek Jelínek, Jakub Šlachta, Filip Tošovský, Patrik Šlégr, Tomáš Janošík. Byli dnes v zápise a celá řada dalších hráčů, která se zapojila do toho širokého týmu, který vybojoval postup do první ligy, třeba Radek Kybal, Filip Tošovský, Ondřej Kadlec, Filip Gedeon, Lukáš Vlach, celá řada dalších hráčů, Pavel Klíč, Václav Černý, Ondřej Kolařík, Patrik Špicar. Všichni se zapsali buď gólem nebo asistencí druhé lize a přispěli k tomu, že paní Chomutov teď mohl zvítězit super poháru a pozvednout cenou trofej. Věřím, že se vám tento přenos líbil. Myslím, že ještě se podíváme na všechny góly, které jsme viděli. Pokud se ještě chcete podívat na sestřih toho nejdůležitějšího, co jsme tady sledovali v Chomutovské městské hale, tak ještě to poslední, co pro vás máme připravené, vás čeká teď po předávání trofeje. Už jsem připomínal, zítra se hraje první dva zápasy 22. kola závěrečného základní části první futsal ligy. Dozvíme se, kdo získá pohár Otakara Mesteka, kdo
obsadí třetí místo a poslední místo playoff, tak teď se pojďme podívat na všechny ty góly, které jsme dnes sledovali. Tohle byl Radek Jelínek, kde jeden z klíčových hráčů domácích. Tady je vyrovnání, které po Dolečkově zaváhání obstaral Dominik Havlín. Bylo to 1-1 na 2-1, ale Daniel Doleček zvýšil hned z protiútoku. Parádní přihrávka od Kroka a Doleček v bližší tyči parádně se trefil. Bylo to 2-1, teď to bude 3-1. Daniel Kasal se trefí do prázdné branky, zakončil další pěkný týmový gól. Tohle byly silné momenty. Teď přijde trochu nepochopitelné zaváhání, kdy si naběhl Chroust za obranu na přihrávku od Havlína. Bylo to 3-2, ale znovu dokázali hráči Chomutova, konkrétně Tomáš Tykal, okamžitě obnovit dvoubrankový náskok. A teď už vidíme akce, které vedly k tomu navýšení náskoku. Dvojnásobná přihrávka směrem k Radku Jelínkovi, jeho druhý gol v tomto zápase. Bylo to 5-2. Teď ale snížení při powerplay, Havlín si tam naběhl mezi čtyři hráče na přihrávku, parádní, střelil třetí gól. Teď bude Krok, který se podíval přes celé hřiště, první dotek, druhý dotek a navýšení na 6-3. Přijde ještě jedna branka, kterou dohráli vlastně proti prázdné brance, kde už byl jenom Dominik Havlín, domácí korunovali své vítězství na 7-3. Děkuji vám za pozornost, děkuji svým spolupracovníkům za perfektně připravený přenos a těším se s vámi při nejbližší příležitosti, což bude ve čtvrtek při přenosu z Kadaně, s utkání futsalistek Česka a Švédska. Nashledanou, hezký večer.